Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepisy běžně neřeknou. Jak víte z minulého dílu, po smrti Sáma nejsou žádné záznamy o dění v naší malé české zemičce. A z této 150 let trvající husté mlhy se z ničeho nic objevil Mojmír I. První vládce prvního státu na našem území. Velká Morava. Jinak víte, jak se jmenovala kronika, která datuje historii této doby? Fulcké anály? Co? Ne, vážně, klidně si to vygooglete, ono se to tak jmenuje. Ale není k našemu panovníkovi Mojmíru prvním. O něm se spekuluje, že je potomkem perských bojovníků, kteří odešli z Asie do střední Evropy. Důkazem nám může být podobnost moravských a perských šperků či šatů. Je také možné, že byl potomkem samotného Sáma. Za své vlády sjednotil slovanské kmeny na Moravě, západním Slovensku a v okolních územích do jednoho knížectví. Dále byla pokřtěna velká část moravských obyvatel, zahrnující i jeho, čímž přestoupili na křesťanství a na víru v jednoho boha. Snažil se také udržet dobré vztahy s Franskou říší, dokonce uznával i její nadvládu nad Moravou. Zradce jeden. Navíc silou dobyl Nitranské knížectví a jeho vládce Pribinu, který patrně byl jeho nevlastní bratr, nechal vyhnat. Tímto krokem tak jeho území sahlo od řeky Dunaj až k řece Dyji. Avšak roku 846 vpadl na Moravu Ludvík II. Němec, který na trůn dosadil údajného Mojmírova synovce, který ho zároveň zradil. Rostislava. Osud Mojmíra není úplně jasný. Buď zemřel v bitvě, nebo zemřel zapomenu v nějakém klášteře. Kdo ví, každopádně sláva Velkomoravské říše měla teprve začít.